táhnu tu kvidrž. Jo, Tokio, Okamura. Českých Židů. Kámo, já tě, začíná tam tvůj ožraj přízvuk. Tak byl, vole. Počkej, musím vykopnout nějaký méně kvalitní muziku. Co děláš, jak vole, Báro? Přední si. Tam tu, kterou jsem ti poslal, ty šašku. Já vím. Hej, Bára, neposlušná. Jestli to bude... Je jedno, teď může být klidně vedle tebe. Je to vlastně na nezávislá žena. Jestli to bude kopo... Ne, ona musí, ona musí být vedle, dáme hru, musí být, abychom byli jako vedle sebe, to bylo symetrické. Jestli ta muzika bude copyrightová, tak někoho zabiju. No, to nevím. Je to možný, protože to je z YouTube. To poznáš v tom, že když si jdeš pod ten song, pod popisek, tak tam máš název toho songu, jakože od teď autora. To bude na YouTube, tam žádný jméno toho songu, to je nějaký custom. Tak to je, tak jestli to je custom, tak to je v poha. Když tak, když taky si to chceš nahrát, tak tam můžem poslat, napsat do popisu to, že jo. No já to nahrávám celou dobu. Počkejte, já budu na YouTube. Já nahrávám celou... Ahoj mami, ahoj tati, jsem v televizi. Já nahrávám celou dobu, vypaká. Jsem v televizce, ahoj. No jedem, čup, ježiš, on myslí, no tak, jedem, začínám. On to máš hudbu. Kukot Leo, přijď na tribunál. Přijď na tribunál. Tak, ve jménu Impéria a našeho božského císaře je řád Ordo Malus Inquisitrix jmenuje Acolytem, neboli chráncem jeho svaté božnosti císaře. Prosím, čti. Přísahám já, Kukot Leo, že jsem jedný našem božskému císaři. A jsem ochoten dělat veškerá jeho přání v jeho jméně. Tak máš tam chybu na tom. Přesaženým bohem a jsem ochoten v jeho jméně pohlit svůj život. Císař nás ochraňuje. Výborně, odejď na svoje místo, odteď seš jako lajk. Barčo, přijď na tribunál. Ve jménu Impéria a našeho božského císaře je řád Ordo Malus Inquisitrix jmenu Acolytem, nebo ochráncem jeho svaté božnosti císaře. Prosím, čti. Ona neumí tabaka. Já neumím číst. Tak se to naučili. To nevadí, my jsme taky speciální. Přísahám já tvoje jméno, že jsem věrný našemu božskému císaři, ať se pochopem, dělám veškerá jeho přání, ale to bych chtěl. Je mi zpomenout, ať se pochopem, dáme hru, přijď na tribunál. Já jsem fidget spinner. Pojď sem, dáme hru. Na tribunál. Výborně. Ve jménu Impéria a našeho božského císaře tě řád Ordo Malus Inquisitrix jmenuje Acolytem, nebo ochráncem jeho svaté božnosti císaře. Prosím, čti. Přísahám já, dáme hru CZ, že jsem věrný našemu božskému císaři a jsem ochoten dělat veškerá jeho přání. Jeho jméně císař je mým bohem a já jsem ochoten v jeho jméně položit svůj život. Císař nech nás ochraňuje. Výborně, odejď od dnešního dne si Acolytem. Tím to ukončí dnešní tribunál.